Když se na tebe dívám, cítím, že tě už opravdu nemusím litovat. Lítost je sice hezká, ale někdy člověka unavuje. A právě proto jsem sem přišla. Abych viděla, že už mě nepotřebuješ a klidně se nadechla. Abych se zbavila toho břemene, které kvůli tobě vleču a pokračovala ve svém životě. I ty pokračuj, Nedime. Pokračuj ve svém léčení. A o vilu se neboj. My se o ní postaráme. Poslouchám. Rozumím dobře. Je to tu. Jdeme na to. Někam jdeš? Prozvoním tě a budu čekat na rohu ulice. Máš 5 minut. Budu tam čekat jen 5 minut, Jaren. Tak brzy ráno s kufrem v rukou a beze slova. Jsi legrační. Směj se. Na to nemám náladu. Ani včera si neměla. Myslím náladu. Hned si slehla. Beze slova. Co je ti? Vůbec nic. Asi budu nemocná. Bolí mě celé tělo. Asi chřipka. Ještě je brzy. Lehni si, to přejde.
Kufry si hodím na loď, aby je nikdo neviděl. Ještě ani nevíme, kdy bude líčení. A ty se už nemůžeš dočkat, až se přestěhuješ na loď, jako bys mi to tady chtěl nechat. Advokát ti zavolá ohledně data jednání. Chceš říct, že zavolá nám? Nám. Ano, jistě. Zavolá nám. Řekla jsem dále. Zeptal bych se, na co je tohle dobré, ale bojím se. Podle mě mi zelená sluší, Jenku. Prosím, bez komentáře. Právě jsem se tě chtěla zeptat, jestli bych od svého bratra nemohla dostat velkou pusu. Mohla, samozřejmě, ale ještě předtím si dáme jedno velké sourozenecké obědě. Bráško, budeš zelený. Jenku? Co se děje? Ha? Dobře, hele, sourozenecké lásky nikdy není dost. Ty jsi velmi výjimečná osoba, jasné? Podobáme se, oba jsme výjimeční. Jsem přesně jako můj bratr. Bratrovi se vůbec nepodobáš. Jsi výjimečná. Máš to v hlavě trochu pomotané, ale máš čisté srdce. Nikdy nikomu nedovol, aby ti ho pošpinil a ani ty to nikomu neudělej, jasné? Budu si dávat pozor, ale... Co se děje, brášku? Proč mi říkáš takové věci? Pane bože, mluvíš, jako by se sloučil. I já už jsem zelený. To jsi ty. Co je to?
Jízdenka na svobodu. Video z Jaren, jak je v hotelovém pokoji s cizími muži. Každý z nich je připraven dosvědčit, že je otcem jejího dítěte. Takže tímto od začátku manipuluješ Jaren, jo? Dříve než otec přijde s výsledkem testu a udělá zde skandál, před něj položím tohle. Slovo té dívky proti mému. Co to děláš? To byla naše jediná naděje. Mami, bylo mi 8, když jsem se poprvé stal spolupachatelem tvých špinavostí. Byl to věk, kdy si moji kamarádi hráli s autíčky. Oni závodili s auty a já jsem ukrýval tajemství své matky. Kolik dětí, mami? Kolik dětí musí vyrůstat s tím, že je spolupachatel na takových zločinech? Mami, nedokázal jsem se zachránit. Ale ty se zachránil. Protože už nemáš spolupachatele. Dobré ráno. Kam cestuješ? Tati? Ptám se, protože jsem viděl, jak zavíráš kufr. Jedeš na dovolenou? Nerozumím. Co jiného bys dával do kufru? Asi zavazadla. Ne, jedu s autem do servisu. Kontroluju, jestli je tam všechno. Není ještě brzy? Servis je už otevřený. Už jsem to dlouho odkládal. Chci to vyřídit co nejdřív. Dobře. Ej, ty jsi vstal brzy. Musel jsem. A kam jdeš? Mám nějakou práci. A pak... Dostaneš výsledky testů. Uvidíme se. Oba máme povinnosti. Věřím, že se budeme moci jeden druhému podívat do očí.
Vylekal jsi mě k smrti. Co tady děláš tak brzy? Co se děje? Proč jsi vstal tak brzy? Protože už jsem nemohl spát, babi. Tak víš co? Připravím ti alespoň snídani. Ty jdi do pekárny a kup čerstvé pagáče. Nemám chuť. Dej mi něco, co máme doma. Ty možná chuť nemáš, ale já ano. No tak neseď, jen jdi. No tak synku, no tak Ale jdi. babi... Babi, pokud půjdu teď, jen cesta mi bude trvat hodinu. Prosím tě, nedělej mi to. Přesně tak, stihneš to přesně k snídani. Tak jdi. Mám velkou chuť na pagáče, jdi. Ale babi... Bože, babi, proč do mě strkáš? Vždy jdu. Pane bože. Nepotřebuju, aby ses mi pletl pod nohy, Givane, protože tvoje babička musí zachránit, co se dá. Tohle svět neviděl. Vystrčí mě z domu bez peněženky. Proč do mě strká? Já tomu nerozumím. Jak může tak tvrdě spát? Nevzbudí ji ani výstřel z děla. Po zaznění zvukového signálu zanechte vzkaz. Místo toho, abyste byla od rána ve střehu, si klidně vyspáváte, paní Senis. Tak dobře. Já se můžu od rána zbláznit a vy si pěkně spíte. Vy se musíte vyspat do krásy, ale uvidíme, jestli budete umět spát i tehdy, až se váš syn bude zpovídat svému otci a své manželce. Teď teprve uvidíte, co se tu bude dít. Uvidíme, co to znamená, když se s mladší sestrou baví, se starší se ožení a dítě, kterému ta mladší nosí pod srdcem, vnutí druhému. To jsem zvědavá, jak se vám bude spát. Pět minut, Jaren. Máš jen 5 minut. Pane Agro, vítejte. Dobrý den, pane primáři. Máte ty výsledky testu? Prosím, pojďte do mé kanceláře.
Jeren, pojď, snídaně je na stole. Jeren, ty pořád spíš? Jeren. Jeren. Co jsi to udělala? Máma. Vypni telefon tak jako já. Číslo, které voláte, je momentálně nedostupné. Ona utekla. Utekla. Jeďte co nejrychleji. Jistě, pane. Ještě jsem nikdy neletěla, víš to? Toto bude můj první let. To je osud, mám neskutečné štěstí. A rovnou v business třídě. Ekonomické. Ekonomické? Ty jsi ty peníze nevzal, Jenku? Nevzal jsi peníze od své matky? Jsme bez peněz. Jedeme do Ameriky a jsme švorc. V Americe mám známé, Jeren. Budu pracovat. Jistě. Pracovat. Zastav mi rychle. Ty se zbláznila. Ne, mám žízeň. Od nervů mi vyschlo v krku, tak mi zastav. Jeren, jedeme přece na letiště, tam se napiješ. Co je mi po nějakém letišti? Mám žízeň. Hroznou. Zastav někde. Třeba tam. Tam je benzínová pumpa. Zastav tam. Počkej. Na. Vezmi si to. Na tyhle situace bych si měla zvyknout. Tady máš vodu. Proč jsi vystoupila? Protože nikam nejdeme. Jeren, nastup si rychle. Nastup do auta, pojď. Jenku, já nežertuji. Myslím to vážně. A myslela jsem vážně i to včera. Jasně jsem ti řekla, že nebudu akceptovat život bez tebe a bez peněz. Mrzí mě to, ale já hloupá nejsem. Neotěhotněla jsem proto, abych jela na druhý konec světa a zůstala bez rodiny a bez peněz. Nebudu žít jak chuděra bez vaší vily, jen proto, aby ses ty před rodinou nestyděl. Tak dobře. Zůstáváš. Jak chceš, já jedu. Přeji ti v životě hodně štěstí.
ty nejedeš. Jeren! Jeren! Roztrhala jsem ti pas, ani ty nikam nejedeš. Bravo! Bravo! Výborně, ty hlupačko! Skvělé číslo, ale na Kypr se dostanu i bez pasu. Jinku? Ani tohle už nepotřebuješ? Takže nemůžeš jít nikam. Na tvém místě bych běžela do vily dříve, než se tam dostanu já. My dva budeme žít spolu ve vile! Přišla jsem za tebou takhle brzy a vím, že pořád jenom mluvím, ale od večera myslím na mého bratra. Damlo, nechápej mě špatně, ale... Nebyl nějaký podivný, i když technicky bys měla vědět, co mu je, jsi přece jeho manželka, ale počkej, ty jsi říkala, že bratr dnes ráno odešel, řekl kam jde. Damlo, uděláme to jinak. Místo toho, abys zpovídala mě, zavolej svému bratrovi. Máš telefon. Já musím. Co je to? Tak vy si píšete dopisy, už rozumím, vy si vyměňujete zamilované dopisy. Takhle vypadají vaše líbanky, hm? Je to sice staromódní, ale velmi romantické. Kdo dnes píše dopisy? Kdyby šel můj bratr na vojnu, napsal by ti asi celý román. A víš, jak to vím? Protože pokud ti píše dopisy a žijete v jednom pokoji, jak by to vypadalo, kdyby byl od tebe celé měsíce, takže takhle tě můj bratr zbalil? Byl Don Juan, kdy se z něj stal Romeo?